Zdravíčko, jsem tu dále a znova s dalším dílem modovaného Minecraftu pro začátečníky. Minule jsme si postavili slévárenskou pec, ke které mám ještě dneska několik dalších upřesňujících poznámek, jak se mi to rozleželo a vzpomněl jsem si, co všechno jsem vám neřekl. Ale začněme tedy od minula. Nic moc zvláštního, byl jsem natěžit nějaké dřevo na pro dnešek, po cestě jsem potkal ovce, tady jsou ovce, takže jsem je, vyrobil jsem si nůžky, ostříhal jsem je, tudíž jsem si vyrobil postel, takže noc už nemusím přežívat na peaceful, ale můžu jít prospat. A došla mi láva, jak vidíte, je tu písek, ale netaví se, protože nemám tady lávu. Původně jsem já, ne my král čtvrtý, ale já. Původně jsem tu měl tohleto, Seared Tongue. A tam se dává láva, píšou tu, že to je srdce smeltery a že v ní zůstanou kapaliny, když se vytěží. Ale to samé píšou tady u Seared Glass a to samé píšou u Seared Window. Ty tři kostky se liší jenom tím, kolik je v nich skla a jak teda, jakoby, jak jsou moc prosklené, jak moc do nich je vidět. Tahle je základní, ta má jenom 8 cihel plus jedno sklo. Různé jakékoliv sklo, takže pokud tam jde použít různé sklo, tak ten recept cykluje mezi různými skly, barevné sklo a z různých jiných modů skla a tak dále, jakékoliv sklo. Další je pak tady ta, tady má takové hrubší okraje, jak vidíte. To je Seared Window. To má 6 cihel plus 3 skla, tam to bylo 8 a 1. A tady ten je nejvíc prosklený, má nejtenčí ty rámečky a ten má jenom 4 cihly plus 5 skel. Mně se tady ty líbí nejvíc, protože je dovnitř vidět. A do nich se dá taky nalít ta láva a poslouží stejně tak jako nádrž pro tu lávu pro pec. No a hned využijem postel, co nevidět. No a napadlo mě, že bych teda mohl tady to celé udělat ze skla. Všechny ty kostky, kromě těch funkčních, těch tří, to znamená těch dvou výpustí a tady toho mozku, a já jdu spát teda radši, nebudu riskovat. Všechny nástroje už mám značně opotřebované, teď čekám právě na tento díl, abych si vyrobil nové, pořádné, takže se vyspím. A můžeme je tady. S tím asi nebudu radši s Endermanem se undrkovat, ještě na to nemám brnění, tam je druhý, nebo ten samý, ha. Takže, no a jelikož si to zachová kapalinu i po vytěžení, tak já to prostě vytěžím. Otázka, jak jsem na tom, mám posledních 23 úderů, to by šlo. Takže já vytěžím tohle, nebojím se to rozbít pec. A už mě to aha, poškozuje přesto. Protože to v ní zůstane, dokud se nerozbije ten kontroler. Tady to se dá beztrestně přesouvat a měnit. Jediný důležitá kostka je kontroler. Ono se to v ní zase objeví. Možná dokonce pořád je to v té peci vidět. Všecko je tu tam ten písek, který se neroztavil. A nulová láva, to všechno tu zůstalo. Akorát to není vidět. Jinak to, co jsem minule neřekl, tyhle tři kostky, nebo ty čtyři plus ta nádrž, čili smrtelný kontroler, ten nějaký ten tank a smrtelný drain, oni můžou být kdekoliv po tom obvodu, místo kterékoliv z těch kostek. Jo? To místo není podstatné, kam si je dáte, je to na vás. Můžou být dokonce i v dalších patrech. Nemusí být úplně dole, můžou být v libovolném patře, pokud vím. No a já teda teď mám s sebou tři ty Seared Glassy. Ještě si vezmu, tady jsem si vyrobil ještě další dva. Čili mám jakoby pět nádrží a vezmu si kyblík a půjdu je nabrat všechny, to by bylo 20 kyblů lávy, takže všechny naplním a doufám, že teda ta pec bude umět pracovat, že jich bude plných několik a ona si to bude brát buď ze všech postupně o kousek, nebo postupně, teda současně, anebo postupně uvidím. To jsem ještě neskoušel. Takže tady jsem se vydal směr moje láva. Další věc, co v té peci ještě poznámky. Dá se v ní rozstavit kamení, dá se do ní cobblestone
A výsledkem je, že když se to pak vypustí, tak můžete buď vypustit kostku přímo toho páleného kamene, kterým jde použít na tu pec, na další patro třeba, nebo když se vypustí ingot, tak vznikne cihla, ta klasická vypalovaná, ze které se dají zase pak skládat teda věci. Takže já jsem si tady, to je tu pozůstatek po mých, dá se říci, pokusech s lávou, i když spíš jsem se pokoušel zachránit tank, který mi zahučel do lávy, tak tady je a mám 4000, čtyři kyblíky jsou tam. Přidáme si další a pokračuju. Takže jeden mám plný. Třetí, čtvrtý. Další. Abych nemusel chodit tak často, tak si zajdu jednou za čas a vezmu si jich prostě hodně té lávy. Taková je představa. Tak, mám tři, ještě mi dva zbyly, takže ještě dva. Ty si naplním zde, kde jsem právě se pokoušel zachránit utopený tank jako nádrž. Tím, že jsem to tady vyndával do těch částí, abych se k němu dostal, ale ověřil jsem si, že už je po něm, což jsem si myslel, ale udělal jsem si tedy pokus. A pomoc, ty jo, na poslední chvíli, to bylo o fous. Tak, takže to by mělo vystačit na docela dlouho, si myslím. Kolik už tam jsou? Čtyři, jo, už tam jsou čtyři. A teď můžu vzít drsně krumpáč a prostě to rozkopat. A jak vidíte, ta láva je uvnitř. Dokonce se to štekuje, pěkné. Když na to najedu, jo, ono 4000 milibaketů, dokonce kontejn z láva obsahuje lávu. Takže teď to můžu všechno vzít. A mám pět nádrží lávy. A můžu jít zase zpět. Dnešní díl se budeme věnovat nástrojům a zbraním, které přináší Tinker's Construct. Jsme si ukázali další jakési téma v těch módech, které bývá společné módům. Většinou, nebo většinou ne, ale hodně módů přináší svou verzi dvojnásobení účinností oreček a hodně modů přináší své vlastní nástroje a zbraně. Takže to je takový, když se právě člověk naučí jeden mod pořádně, tak pak si u těch druhých modů všimne, jak jinak dělají stejné věci. Takže se pak naučí, jakoby, čeho si všímat, jakých oblastí. Když dneska vidím nový mod, tak se můžu rovnou zeptat, jo, jaké má nové nástroje přináší a jestli tam je dvojnásobení oreček a tak, ty se tam vrátily ty věci a já mám ještě dvě kostky, takže nahradím ještě tyhle dvě. Jakmile jsem tu pec dostavil, tak zase se jo, tam objeví a tam je sklo vlastně teď už to roztavené, tak co mi to ukáže? Lávy. Čtyři, no, on vidí zatím jenom jednu kostku, tak to jsem zvědav, kterou bude vyprazdňovat. Tady je to sklo, takže ukázka, když tam roztopím písek, tak se tady dá vypouštět sklo. Do ingotu to nedovolí pustit vůbec, to nic nedělá. Když to sklo vyloupnu, tak je to clear glass, čisté sklo, protože ono je jo, čistě průhledné, nejsou na něm jako na klasickém skle, mám normální sklo, nemám asi. Na normálním skle jsou, o, dokonce, což je, ale to nebyl sliltač, takže to dokonce se dá rozflákat asi krumpáčem a není třeba sliltač, to je také výhoda. No a mám tu nějaké kamení roztopené, tady mám, jo, roztopené kamení, ale jeho tam málo, to nevíde ani na ten, abych vám to ukázal, ani na ten ingot, ale stačilo, že jsem to popsal, si myslím. Takže podíváme se tedy na ty nástroje. Ještě bych si asi zvýšil, no uvidíme, to se tam snad se to tam vejde. Takže jak Tinker's Construct řeší své nástroje? Má na to takovou celou sadu stolečků, které se vyrobí, které tvoří dohromady, co si jako výrobní linku, já si vezmu hodně dřeva. A ono je to i v tom, můžeme si to ukázat ostatně v příručce Materials and You, pravděpodobně. Mighty Smelting. Můžeme to zkusit. Bude to zde.
Jo, tady jsou ty základní stolečky pro začátek, takže to si vezmu, kdybych zabloudil ve svých výrobcích a zkusím to dát asi tady drze před to, ne, budu tady směrem pokračovat, uvidíme. Takže potřebuji krafták, vyrábí se, je tam cosi jako, myslím, že pattern se tomu říká, takhle se dají do kříže, nebo opačně blank pattern, prázdný pattern. Vyrobí se patterny. Dostal jsem achievement 4 zatím, to by mohlo stačit. A pak se nad různé dřeva dávají ty patterny, takže když je dám nad prkna, tak dostanu stencil table. A tady se dívám, aha, switch se tu objeví tehdy, teď je to zmatené, protože to jsou dvě stejné stencil tably. Switch se tu objeví tehdy, když ten tyž recept může, někdy se stane, že ty módy jsou v konfliktu, že dva módy si dodají stejný recept, ale každý mod tím receptem vyrábí něco jiného. Tak v tom případě vám to nabídne tady switch, to je zas, o to se stará další mod, který tu je nainstalovaný, který přidává ten switch v případě, že teda se kryjou nějaké dva módy. Jo, a tady záhadně usoudil, že dva módy, ale to je obojí stejné, stejný výsledek, takže to tam moc nedává smyslu. Ale mám teda stencil table. Pak se dá dát ten blank pattern nad dřevo jako takové, ne prkna, a to je part builder. A pak se dá dát, myslím si, že nad crafting table, když si vyrobím krafťák, dám ho tady a nad něj pattern, tak mi to nabízí Tool Station. A ještě je tu právě první taková frajeřinka, kterou si můžete hned záhy ve hře udělat. Totiž když si vyrobíte crafting a dáte ho zase zpátky do toho craftingu, tak to nabízí Crafting Station. A když dáte Crafting Station znova, tak to nabídne Crafting Station verze Pull Block. Já si vyrobím tu normální i tu pull blockovou. Tak, aby to bylo patrné. A pak je tam ještě, myslím si, vlastně ten pattern plus bedna, protože to jsou všechny takové ty varianty prvotní. Krafták, dva druhy dřeva a vznikne pattern chest. Tak, to je takový nějaký základ. Teď si zkusit, jestli se tady tahle ta krafticí pull block dá položit na bednu. A ta se bude stále otvírat. Péčka, super. Tak jo, takže dáme si sem, ukážu tu crafting station. To je to, co vznikne z krafticího stolečku, když ho dáte znova do toho. Aha, on to hned vidí do bedny, to prozrazuju, ale to nevadí. Já to ještě posunu o jedno, aby bylo jasno. Když si ji postavíte někam do polí, tak je to prostě normální krafták. V krafti se tam stejně jako v krafticím stolečku cokoliv. Akorát, že když tam dáte věci a odpojíte se, tak to v něm zůstane. Může to tam ležet, jak dlouho chcete, nedespawnne to, je to v tom stolku uložené prostě. Zatímco, že jo, v normálním krafticím stolku, když to též udělám a odpojím se, tak to z toho stolku vypadne. Takže můžu mít ve stolku, můžu si těch stolků vyrobit hafo do zásoby, v nich si, do nich si naukládat recepty, které dělám často, a pak vždycky jenom přijdu ke stolku a tam ten recept nemusím se opamatovat, mám ho tam uložený, jenom vytáhnu hotový výrobek, případně doplním suroviny a já se jdu zase vyspat. Dveřma do kořán. U mě máte dveře otevřené, milé příšery. Tak, nikdo nikde, dobrý zatím, dobrý. No a další šikovná funkce tohohle stolíku, která, že si drží tam ty předměty. A pokud sousedí s bednou, tak do ní vidí. Takže když teď ten stolík, tak jak vidím, jo, můžu tu kraftovat, to zůstalo, ale to, co je v té bedně, já vidím tady, takže můžu kraftovat přímo z té bedny, nemusím si je vytahovat pro sebe, ale rovnou z ní. A dívám se teda, že i tohleto vidí do té bedny a ta bedna jde otvírat, takže se to dá použít, že to dáte na bednu a můžete kraftit. Nebo dokonce by to mělo jít, že se to dá dát na strop. A můžu kraftit
jsem, tady mám bedny a jedu a když potřebuju, tak jenom vzhlédnu a můžu kraftit nad hlavou si věci na stropě. Takže to je lepší krafták, co je v Tinkers Constructu, takové drobné vylepšení. No a podívejme se na ty další stolečky. Jak to funguje, jak to začíná? Začíná to stencil table, takže zkusíme si tady, já to udělám takhle třeba naproti. A v tomhle směru, v jakém jsme zvyklí číst, my Evropané. Takže stencil table. O, se mi to nějak, jo, ono mi to podalo další asi. Tool station a part builder. Takže part builder. A další mi to podalo. Tool station. Tak. A bedna přijde za třeba sem. Tak. Tohle to je stencil table. Aha, kecám. Bedna přijde tam, to pak posunem. Dobrý. Tak, logika stencilu. Vyrobím si další ty prázdné, jak jsem říkal, prázdné šablony stencils. Normálně jich je třeba, nebo jinak ještě, vyrobím si jich asi 24 a podíváme se do stolíku. 4x3 je 12 plus 9, 21, takže 21 stencilů a dívám se, aha, nová verze, tady je to zase ještě jinak, no, tak to jsem zvědav. Nebo to vidím v nejiné, to vidím tady, no, dobré, nevím, OK. Takže, než vyrobíte nástroj, tady se v tom tool stationu se skládají nástroje. Tady je ukázka, tady jsou nástroje, které ten Tinker's Construct umí. Řekněme, že bych si chtěl vyrobit krumpáč. Krumpáč, když ho zvolím tady, tak mi napíše o něm nějaké události, parametry, věci. A tady jsou části, ze kterých se skládá. Tady to napsané pickaxe head, toolbinding a handle. Vždycky ten nástroj má nějakou rukojeť, má nějakou pracovní hlavici a něco mezi tím, nějakou spojnici. Různé nástroje to mají různé. Lopata třeba ta nemá spojnici, takže ne vždycky kecám. Ta má hlavu a držadlo. Sekýrka taky jenom tak jednoduše. A meč má ostří, chrániš ruky, white guard a handle. A takovéhle věci. Takže já si řekněme, že bych si chtěl udělat pickaxe. A nebo já hned pokročím. Pokročíme hned dál radši, protože vysvětlím zápětí. Tool Station nabízí nějaké nástroje, které si dají vytvořit. Ale ještě tu je něco jako level 2 Tool Station, která nabízí ještě více těch nástrojů. A mě právě zajímají ty, které tu nejsou, těch více nástrojů. Protože já chci přeskočit pickaxe a tady ty věci, takže si nejdřív vyrobím tu lepší věc a to se jmenuje Toolforge, myslím, že tady. A základní recept je takovýto. Tři ty kostky, toolstationa dovnitř a čtyři bloky železa. Ale můžou to být taky bloky zlata, bloky diamantů a tak dále, ale taky bloky mědi. Jo, a zase přeskakuju, protože jakákoliv měď, ale různé druhy mědi. Nevím, jestli se dají dokonce spojovat, že může být jeden měděný, jeden železný, to pak vyzkoušíme, ale díky tomu, že mám spoustu mědi, tak já si chci to udělat z mědi, abych ušetřil teda si železo. Mědi je dost, tak to udělám z mědi. Takže si chci roztopit spoustu mědi, spoustu kopru. Kopr, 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 kopr. Kopr. Čímž dojde i k tomu, co jsem minule říkal, jinak tady teď si to setřídím, aby to dávalo lepší smysl, řekněme. Tady budu potřebovat ty kostky a budu potřebovat ještě tool station, zase to můžu setřídit, když jsem to odebral. Mám různou měď, kterou minule jsem ukazoval, že vlastně se nedá na sebe stekovat, že se to přehazuje z různých módů. No a trik je v tom, že když to teda roztopím všecko v té peci a udělám z toho ingoty, tak všecko už to bude jeden druh ingotu a dá se to pak dávat dohromady. Na tohle to je třeba pamatovat při těch modech, když jich máte víc. Většinou je to napsané právě tak univerzálně, že ty recepty vyžadují jakoukoliv měď, takže
je jedno, kterou tam dáte. Ale někdy v vzácných případech můžete narazit na situaci, kdy vyžadují tu jednu konkrétní měď, takže je dobré si toho být vědom a dávat si pozor, kdy je to tak a jinak, aby člověk byl překvapený a pak zkoumá, co se to vlastně děje. Tak většinou se to děje to, že musíte mít z toho správného módu tu správnou surovinu. Nejde to zaměnit. Většinou to zaměnit jde, ale když je problém, tak to může být právě tím, že to zrovna v tom jednom konkrétním případě nejde. Měď se mi roztopila, strčím tam další, nevím, jaká je kapacita. No, no, už se to plní. Zkusím tam razit ještě těch 19, kolik jí mám teďka. 36 ingotů. No, můžu to začít vlastně vypouštět a dělat z toho ty kostky, abych tam uvolnil místo. Jo, a dívám se, že ubývá tady z téhleté láva. 37, 60, 45, jo. Takže odsud to bere. Jsem zvědav, jestli z těch ostatních to potom začne brát, nebo jak to bude fungovat. Takže tady mám první měděný blok a potřebuju 4. Čtyřikrát 9 vlastně ingotů, to je... No, dobré, ještě 8, ještě 22, takže ještě 36, pohoda, takže mám tam dostatek. Takže mám druhý. Ještě si mezi tím vyrobím tu tool station, což je zase nějaký dřevo. Takže to je nějaká ta šablona a co? A dřevo, to je part builder. To bude asi s tím craftingem, takže si vyrobím ještě zase crafting table. A nebo tady ten už zrecykluju, ať už mi tu nestraší. Mám posledních 7 seků sekerou. Vezmu crafting. Jo, crafting nemám, tak si tady vyrobím. I když to by mohlo i v tom svojem. A mám, jo, tool station. OK. Tool station. Tady mám který? Třetí, čtvrtý blok. A vrazím tam další měď, ať už se to pálí. Sklo pak taky můžu vypouštět. Sklo vypadá, že je ho tam hodně, ale ono vlastně, to jsou 4 bloky skla jenom tady tom, takže na 4x ho vypustím. Tak, mám 4 kopry. Můžu zkusit, teď mám teda všechny ty suroviny, bych měl mít snad, jestli si to dobře vzpomínám. Podívám se, tady bude ten koprový, to bych všechno měl mít, takže zkusím shift otazník. No a nezafungovalo. Tak aspoň otazník. Aha, ani tak mi to nepředepíše. Tak teď je zmaten. Tak se podívám a zapamatuju si to, jasně. Takhle, takže... jo, tady jsou 2, ale tady je zbytek. Tak. 3. Tady bude tool station a tady budou ty 4 nohy. Šup, jo, a mám tool forge. Tak. Ten jsem chtěl. A tool forge si dám... zde. Čili tohle je tool station a tool forge, jo, v zásadě podobné všecko, ale jsou tu jiné, výkonnější nástroje. To je prostě level 2. A zase vidím, že mám tak novou verzi, že neznám například tuhle tu věc, shuriken. Aha, dobrý. O co mi jde hlavně, je tady ta palice. To je úplně nejlepší, základnější věc. Hammer. Hammer je široce těžební nástroj. A má abilities, area 3x3 a má smite, čili když s ním praštím jako ze zbraní příšeru, co je mrtvá, jakože nebo nemrtvá, zombie, skeleton a takový, tak ji ubližuje víc a má vysokou durability. No a když si to zvolím, tak tady vidím, že na to potřebuju. Zase tohle je hlava kladiva, tohle je tyčka kladiva, ale ne obyčejná, ale speciální zesílená, řekněme, pevná, a to je jako, že to pojivo, tomu se nějak říká, ale to uvidíme. A já si potřebuji vyrobit tyhle ty šablonky, teda, abych mohl vyrobit tohle kladivo, tak potřebuji tyto šablonky. Takže jdu zpátky do stencilu, vložím si sem prázdné šablonky a můžu si na ně kopírovat šablonky, takže chci tohle šablonku na large plate pattern, se to jmenuje. Stačí jedna od každého druhu, nepotřebuji dvě. Pak potřebuju tu hlavici, tady to je ona, hammerhead pattern. A pak potřebuju to držadlo, tough rod pattern. A
tím mám věci na tu palici. Tak. To tu můžu nechat, to nevypadne zase. A zase si půjdu schrupnout. Možná jsem si tu postel měl dát blíž. Funguje mi běhání? Snad jo. Spíme. Tak, je ráno, hoří tu zombici. Zhasni se a pojď, je ráno, no tak zhasni se a pojď. Jdeš, běž tam, bude krev. Nevyšlo mi to asi. Nezhodil jsem ho tam. Jak jsme na tom? 3505, no, tak to asi fakt bude brát jenom z jedné nádrže. Budíš, budíš. Já si zatím vypustím sklo třeba, ať se tam udělá místo. Tak. Takže mám ty šablonky. To bylo tady v tom stolíku, se vlastně otiskují šablonky. Tady se z part builder, čili výroba částí, tady se z těch šablonek dělají části, které se pak smontují v té toolstationě. Já si ukážeme si demonstrativně. Jejda. Wow, ne, bednu, ne. Ty jo. Já mám nějaký obič meč. S tím to bude trvat. Padají z nich po 6, nebo teď by mělo stačit. Na to se hodí ten. Všimněte si speciální efektu, jak zemřel. Ten souvisí potom s dalším modem. Tak, tenhle efekt to udělá jenom, když poprvé zabiju konkrétní typ příšery. Čili poprvé v této hře jsem zabil creepera. Tak mi to udělalo. Teď, když už budu zabíjet další creepery, tak už budou normální. Normálně umírat bez toho efektu. Takže vezmu si nějaké šutráky, jakože si udělám kamennou tu sekeru, jakože. A tady si vyrobím tedy ty části. Dám sem šablonku a dám sem kamení. A on mi nabídne, že mi vyrobí kamenný tough rod. Jo, a jsou tu nějaké parametry, které bude mít mining speed a takové věci. Můžeme si to, já to třeba udělám celé kamenné. Dobře, tady u toho píšou materiál kostří, čili mi to bude stát 3 kameny. 64, vytáhnu to, je tam 61. Jo, ze 3 kamení jsem vyrobil ten držák. Stejně tak můžu dát hlavu a tam je materiál kost 8, takže z 8 kostek, 8 kamení mi to teď vyrobí zase tu hlavici, zase to jsou nějaké parametry. Ještě můžu dělat ten zlepšovák, že si tuhle pattern chestu dám právě k tomuhle zařízení a zas do ní vidí. A do ní si můžu ty své šablonky schovat a mám je tam vždycky po ruce, z toho ten part builder vidí do té pattern chesty. Takže hlavici mám, tu mám a ještě potřebuju dva ty, tady ty large platey. A ten taky stojí každý 8, takže jeden a druhý. Stálo mě to, protože teď to budu vyrábět za chvilku znova, tak si to chci zapamatovat, stálo mě to, no, řekněme necelých 30, kolik 8 a 8, 16 plus dalších 8, 3x 8, 24 plus 3, 27, něčeho. Mohlo to být i dřevo, šlo by to udělat i dřevěné. Teda, to musím dát ten pattern. Nešlo. Aha, nebo tak, to musí být dřevo. Aha, tak ze dřeva to nejde. Minimálně asi kamení. Když bych tam zkusil dát železný ingot, tak to nebude fungovat. Nejde to udělat železné. Tady totiž. To se musí udělat jinak. No ale teď můžu teda zajít do toho, do té Toolforge, kde mám k dispozici tuhle věc. Nasázím tam všechny ty části a nabídne mi to stone hammer. Když ho vyndám, cik, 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 tak mám stone hammer. Ale já ho nechci kamenný, já ho chci ještě lepší a já ho chci totiž bronzový. Ty nástroje se dají dělat z různých materiálů, je na to tabulka na webu, ty různé materiály mají různé vlastnosti. A podle toho, jaký materiál použijete na... abych si vyrobil ovšem bronz, tak potřebuju směs mědi a cínu, takže potřebuji tin neboli cín. Tohle jsou zase tři druhy cínu z různých tří módů. A měď mám, mědi tam mám roztopenou, takže když tam teďka přidám, beru si sklo, jak jsem na tom s místem, tak ještě vypustíme sklo. A mědi je tam 36, takže já tam přidám třeba 5 cínů.
Já nevím, jaký je poměr právě. Zase kolik cínu a mědi vyrobí kolik. 5 a 36, uvidíme. Potřebuju nějakých 20x, jak jsem říkal, podle těch kamení. Mám teda tady tu palici, pro ty, co neznají, tahle ta palice kope 3x3. Takže když tady budu chtít udělat džuznu, tak to kope velkoryse, obrovské chodby se tím dají kopat. Ale je kamenná a když si dáme shift, ukazuje to, tady je 551 z 589 durability, čili jeho trvanlivost, kolik to vydrží. Samotný systém tady v plavém dolním ukazuje 95 ze 101. On je u těch Tinkers nástrojů zblblý a ukazuje to v podstatě co si jako procenta. Ubývá to tak postupně, že až je 0, tak je 0. Ale ve skutečnosti, když se na to podíváme a dám shift, tak jo, to má 551 z 589 zatím. Ostatní si zatím nebudeme extra vysvětlovat, a k tomu dojdem. Tak, takže kope 3x3, což je pecka, to je nástroj, který chci vždycky rychle mít, protože s tím se branchminuje úplně jinak. Akorát, že ten kamenný je teda 500 výdrž a má nějakou rychlost a já chci rychlejší, mě to nestačí, já chci z bronzu, který bude mít lepší parametry. Takže bronz už mi tady vzniká. Doufám. Ježíš Maria. Tak to bylo řádné, jak vidíte. Takže tento tinu, to bude 1:3 asi tinu, už jsem to určitě říkal v minulém díle. Takže máme bronz. OK. A ještě potřebuji ten aluminium bráz, protože já ty nástroje teda se dají udělat, jak jsem říkal, kamenné. Dokonce jsou tam věci, jako že se to dá dělat z kostí, z flintu, z kaktusů, z takových věcí se dají dělat ty nástroje. A ty se dají dělat tak, že teda tady v tom part builderu se dá ta šablonka a dá se tam k tomu ten materiál, kost nebo flint a takové věci. Ale jakmile už jde o kovy, které se odlévají, tak ty se dají, nedají dělat v tom part builderu, ale musí se odlévat do forem. Takže já tady zruším tuhle formu, kterou jsme, jestli si vzpomínáte, v minulém díle právě vyráběli z toho aluminium brásu. Takže aluminium brás si vyberu, aluminium, mám jich 7, můžeme zjistit, myslím, že jeden. Na jednu formu se spotřebuje jeden. A já jsem udělal tu blbost, že jsem si ten, ten Stonehammer vyrobil komplet celý. Takže já si teď budu muset vyrobit ty jednotlivé části, třeba z kamene, čili tu hlavu, tyčku a jeden ten plate. A použiju ty jejich kamenné verze, nemám to kam dát, můžu to tedy nechat. Použiju ty kamenné verze pro odlití forem. Proč mám tak plno, já si tu odložím ještě. Teďka chvíli asi dřevo nebudu potřebovat a knížky. Jsem si vzal všechny, jo? To ani nevím. A střelný prach a takovéhle srandy, co se mi tu nazbírali, jak se dívám. Tak, řekněme. A teď teda připravím si tady ty věci. Tyhle tři druhy. Položím tam tyčku, mám tam bráz, pustím ho a mám formu na tyčku. Tyčku už nebudu potřebovat. Položím tam hlavu, odliju to a mám formu na hlavu a položím tam plate. On změní barvu, měl by, jo, není vidět. A mám formu na tyhle ty všechny věci. Teďka zkusím ty kamenné věci schválně, jestli se dají prostavit. Dají, jo, když už je nepotřebuju, už mám ty formy, tak se dají zase na kámen teda převést, takže cool. Vyliju ještě jedno sklo a začnu teda vyrábět si ty části, ale tentokrát z bronzu. Takže připravím si zase ty šablonky, dám tam tyčku, sklo jsem odlil, ještě tam je, ale nevadí, já chci bronz, takže ho kliknu, aby byl dole a odliju si bronzovou tyčku. Tam by mohla být i železná, ta, co se týče držadla, tak tam by posloužilo stejně i
i železo. Držadlo totiž se na výsledném vlastnostech toho nástroje, který se vyrábí, se držadlo podepisuje tím, že násobí trvanlivost hlavy nějakým číslem. Takže například ukázka, když bude bronzová hlava, tady ty potřebuju dva, když bude bronzová hlava, tak bude mít trvanlivost, já tu mám v druhém okně otevřené, 350 nějakou trvanlivost. A díky tomu, že má držadlo z bronzu, tak to bude krát 1,3 ještě. Jo, to držadlo násobí. Kdybych to držadlo udělal kamenné, tak to je krát 0,5, čili by mi to zhoršilo na polovinu tu trvanlivost vůči třeba něčemu, co má jedna. Dřevěná rukojeť, ta má krát jedna, takže ta nic nedělá. A bronz má 1,3, takže zvyšuje tu trvanlivost takovýmto způsobem. Dám tam zpátky ten ingot a ještě vypustíme sklo. Kolik, jo, chtěl jsem se podívat, molten brass, teda aluminium brass 4, oddělil jsem 4, takže jo, teda 3 šablonky, jo, takže ano, na jednu šablonku jeden brass. Mám sklo dole, mám, tak ještě zase pustím sklo a jdu se vyspat. A ráno si smontuju pořádný hammer z bronzu. Z těch částí, které jsem si právě odlil. Máme ráno, skočí mi za krk nějaký creeper nebo něco šikovného. Dobrý. Tak, takže teď vlezu do tool, vyberu si, že chci zase ten, tam zase hoří kostlivec, ale, ještě ty. Ještě 10 seků tu mám, tak jestli chceš, tak tě můžu seknout. Ideálně, kdybys chtěl spadnout do pece, ale budíš. 22 XPček, dobrý. Tak, takže vyberu si hammer, naskládám tam ty věci. Tentokrát ovšem bronzové. A tradadida a mám bronze hammer. Další. Pojď. Já tě nestihl jsem oseknout, a možná jo, aby mi to připsalo ty body mě. Tak, já si vytáhnu i ten, abych je mohl porovnat. Tak, tu máme dva. Když najdu na kameny, ještě kontrol vypisuje jo, jednotlivé parametry, ze kterých se to skládá, jednotlivých těch částí. Čili head, ty platy dvě a Tavro, z toho se dá hodně naučit, doporučuju. Takže ten má 525, 589. Tenhle má 6434 trvanlivost. A efektivní trvanlivost dokonce 7148. Protože jsem použil, slyším kroky, protože jsem použil bronz, který má každá ta, nebo každá ne, ale většina těch materiálů má nějakou speciální vlastnost. Bronz má vlastnost reinforced, což znamená, reinforced 1, což znamená, co si jako trvanlivost, jak se to jmenuje, efficiency, a to druhé je prostě nerozbitnost, že když to mám, tak ne každý úder se započítá, náhodně každý XT úder se nepočítá, jakoby. Takže trvanlivost je 6434, ale efektivní díky tomu, že mám reinforce, je 7148, protože jo, můžu s ní kopnout víckrát, než je ta trvanlivost díky tomu reinforce. V vozovkách kouzlu. Taky, co tu máme? Mining speed 3,2. Kamena, mining speed 2,11. Takže těží rychleji. Jo? A takovéhle další srandy. A má mining level redstone. To znamená, že s tím bronzem můžu vytěžit všechno, kromě obsidiánu. Až do úrovně diamantu a všech těch věcí redstoneu a tak můžu vytěžit. Čili to je taková rychlá ukázka. Tenhle ten kamenný má mining level iron, to znamená, můžu s tím vytěžit železo, ale už s tím nevytěžím. Myslím, že právě redstone a diamanty s tím nejdou. Já si ji schovám, nebo bych ji taky mohl rozstavit v peci, záleží. Nevím, zatím si to schovám. No a rozhodl jsem se, že zbytek nástrojů si vyrobím klasický mec, klasický knupáč a klasickou lopatu si vyrobím z osmia.
Čímž trošku odbočuju od Tinkers Construct, protože Osmium je z mechanismu, jak vidíte, jo, mechanism mod ho přidává. Zkusím, jestli jde rozstavit tady a odlít z něho, a jestli mi to zdvojnásobí. 10 8 a dám jich tam 9, ne, vůbec nejde. Takže tady v té peci s ním nejde pracovat. Takže na to musím, jo, tady můžu zase pokračovat, naházet tam ten kopr asi, případně, ať mám nějaký. Takže osmiu musím tradičně v peci s těmito. Takže co? Takže jich tam dám 10. Raz, ne, raz, tak 2, 8 na 1 a 2. No, 2 můžu tady ukážu, nemůžu, dobrý, nic. Pak tady vyplýtvám vlastně, protože jenom 2. Kdo zas? Aha. No, 7 seků, tak to nevím. 2, 3, aha. Už jsem bez. No to ukazuje, kolik mu ubírám, že z něho padá jednička. 13, 20, 12, 20, 11. Ještě samozřejmě přijdou kamarádi později, bez tak. I když vlastně přes den by nemuseli. To bude na dlouho. 8 z 20, to brnění, no. Já bych mohl se kirku a nemám ji tady, ale mám vlastně tady tu věc, která je proti nemrtvým. No jo, tak to jsem mohl rovnou, to mi nenapadlo. Hele, brnění mi to nechal, super. To je další věc. Tinker's Construct má jeden z těch materiálů, ze kterého se dají dělat ty nástroje, je i ocel. Ocel je ještě o něco lepší než bronz. A Tinker's předpokládá, když máte jenom nainstalovaný ten Tinker's Construct a žádný jiný mod, tak jediný způsob, jak získat ocel, je získat kroužkovanou zbroj, to znamená asi jedině zabít příšery nějaké, ze kterých spadne, a tu rozstavit v peci a získáte ocel. Ale ta zbroj musí být nepoškozená, takže navíc ještě musíte získat hodně různých zbrojí, protože to padá většinou nějaké už poškozené trošku, aspoň z těch příšer. Takže nasbírat hodně těch zbrojí a pak ty stejné zbroje, které k sobě pasují, vlastně v crafting tableu spojit tak, aby jste je opravili a teprve tu opravenou zbroj rozstavili a z toho máte ocel. Takže jako dost pracná věc. Je tam ta ocel míněná, že nemá být se k ní dostat jednoduše. Ale spousta jiných modů má svoji ocel, kde je to jenom o tom, že vezmete uhlí a železo, dáte to do pece dohromady a ono to vyrobí ocel plně easy. Takže to je taky otázka u těch modpacků, jak vyvážit tady ty různé představy modů o tom, jak má být co těžké. Takže to je taky umění modpackisty, který to dává dohromady, to nějak asi zajímavě nastavit. Každý o tom má jiné představy, samozřejmě každému vyhovuje něco jiného. Takže co osmiu? Vypadá to, že to dohořelo. 8 ingotů plus 2 ingoty. Tak. Takže si vyrobím normální, jak jsem říkal, ještě zase nějaké tyčky a vyrobím si normální sadu nástrojů. Ale z osmi, takže krumpáč, meč a lopatu. Tak. To jsou obyčejné. Aha, mi to tam nehodí, musím takhle. Obyčejné nástroje, které z toho osmia jsou dost slušné. Dokonce osmiový krumpáč zvládne i ten diamant. Nezvládne akorát obsidian. Končí na úroveň, že obsidian už ne, ale všechno pod obsidian zvládá vykopat a má attack damage 6, což je pěkné, a sword má 8. To jsou, jo, jako na to, že je začátek hry, normálně bych vlastně, a ještě, jo, takhle, a ještě dokonce ten osmiový krumpáč je rychlejší než diamantový. Zkoušel jsem to schválně v kreativu, přepnul jsem se pak do klasického survivalu a stěžil jsem 64 kostek železné rudy diamantovým a osmijovým a měřil jsem si to a je to už i subjektivně na první pohled je to rychlejší o něco. Takže to mám základní vybavu, plus mám tady tu mega věc na těžbu a ještě jedna mega věc bych si udělal. Ještě je tu potom lopata, která jsme excavator, která má podobné složení jako
ten a funguje zase 3x3, ale jako lopata. Takže když chci rychle vytěžit, tady bych chtěl sundat jednu vrstvu, tak tou lopatou to můžu po celých čtvercích po 9 naraz, jo, brát pryč, takže taky docela dobrá věc. Ale co já chci, tak já chci Lumber X, čili sekírku a umí setnout celý strom. Čili něco jako pokud znáte Tricapitátor mod, že seknete do stromu jednu kostku, mu zničíte a on vlastně se složí celý. Takže to si chci taky ještě vyrobit bronzové a dívám se, že budu potřebovat hlavici, X-ko, tu věc a tyčku. Tyčku už mám, tohle už taky mám, teda co se týče forem, takže potřebuji ještě formu na to X-ko, to je taky nějaký plate nebo tak něco, nějaká spojka a na hlavu sekiry, které si ovšem nejdřív musím zase vyrobit z kamene a nejdřív si vyrobit šablonky. Když má člověk dost šablonek, tak to jsem teď neudělal, je dobré si prostě na začátku v podstatě, když už to znáte, tak si vyrobit do zásoby ty známé věci, o kterých víte, že se asi budou hodit. Dřeva mám dost, takže si to můžu teď do zásoby povyrábět. Co tu je, to asi bude tady teď na první pohled vše, co jsem potřeboval. Dám si to zase všechno sem, abych to měl po ruce do bedny. A vyrobím si to z kamene, jak jsem říkal. Kamení tu mám dokonce z minula. To nepotřebuju, potřebuju X-ko kamenné. A potřebuju tu Broad X head pattern, ano. Hlava sekery. Už zase? Ale teď mám osmiový meč, takže no neva, tak maximálně maso. S masem taky ještě uděláme jednu frajeřinku. Tinker's Construct nabízí hned z počátku hry zase ze dřeva věc, díky které se dá jíst maso a já ji vlastně radši hned, protože to chvíli trvá. Já už jsem si to vyráběl, akorát jsem to schoval, protože jsem měl právě krizi s jídlem, tak jsem potom šáhnul tady tahle ten Drying Rack. A ještě si vytáhnu dalších 10, takže mám 16 mas. Sušící rek. Dáme si R jako recipe, ne. Neukáže mi to. Neukáže, protože R je taky zároveň. Tak dáme tady. Drying rack. Tak, vyrábí se takto. Jednoduše 3,5 bloky dřeva jakéhokoliv a máte jeden ten rek. A já se jdu vyspat. To už mluvím 2 dny asi, nebo tak něco, že to bude 40 minut už asi mít. A můžu je třeba, dám si je ty reky tady na zeď. 2, 3, 4, 8 jsem jich měl. A na ně kliknutím pravým na ten rek se pověsí maso na sušení. Je to sušící rám, nebo jak to nazvat. Tady maso. A trvá to 300 sekund, 5 minut. A bude z nich jídlo. Jídlo, já jsem si to taky někde schoval ještě, budíš. Takže to tu zatím nechám, aby to mezi tím pracovalo. Tady se najím, já jsem si tu bez tak vyndal jídlo. Vznikne z toho tohle jídlo, Monster Jerky, které dává 2, což je dost slušné, si myslím. Tak, co jsem to naposledy vyráběl, jsem z kamení to, co chci odlít. Ty dvě věci jim potřebuju akorát. Jinak šablony se sem dají, myslím, taky dávat. Jo, dají se sem dát jak ty, teda formy, jak ty šablonky, tak formy se dají do té bedny skladovat, v té bedně uskladňovat. Takže použijeme. Aha, já jsem si vyrobil 2, se dívám. Takže odliju si tohleto, musím si vybrat ten bráz. Ještě můžu 4 formy, tak zase tam musím přidat hliník, aby se smíchal s mědí, pokud potřebuju další ten bráz. A hlavu sekery. Případně, jak jsem říkal minule, šlo by to i ze zlata. Tak, ano, lávy ubývá. Už je tam 2,5 kbelíku. Takže a já se zbavím zase těch věcí, ať už mám, z toho bude kamení, můžeme, tady mám to kamení rozstavené, je tam jeden blok a já si tu dám ingot a když to odliju, tak
Vidíte, z toho vznikne, jo, ta cihla, ze které se pak dělají tady ty kostky a i ty skla vlastně se takhle vyrábějí. Tak, plní se mi to, plní. Ještě můžu, ještě jeden, tím moc stejně neulehčím. Šup. Takže mám šablonky, jo, šablonky mám, ale teď potřebuji z nich odlít teda z bronzu právě ty výsledné. Takže hlava sekiry, bronz je zde. To mi budu mít možná málo, protože to zase žere 8, 8 kousků. 8 ingotů. Taky to podle toho dlouho teče. Hlavu sekiry mám. Budu potřebovat i tuhle tu věc, jednu asi, tough binding, ta taky žere 8. A už tam mám poslední dva ingoty, což mi asi nevystačí. Ještě potřebuji odlít tu to držadlo a držadlo stojí 3. Já tam mám dva, že jsem myslím říkal. A chci bronz, to znamená přidat tin. Kopru mám dost, takže tam dáme zase. Ono z toho vzniknou asi 4 ingoty z jednoho tinu, takže když tam dám, řekněme, dva, tak dám tam 3. By se to tu mělo drasticky zase změnit. Kolik jich mám? Dva ingoty, jak jsem říkal. Ještě se teď rychle podívám na ten, jak to je s tou sekirou, jestli mám všechno. Jo, a ještě jeden ten, tady ten odlít taky budu muset, jasně, toho creepera. Takže ještě tohle. Tak pojďme, pojďme, ty nějací. Už to bude. Šup, je tam 18 ingotů, šup, je tam 26. To je až. Bronz, bronz. Takže creepera. Jeden creeper na drive. Šupej, šupej. Mám to dlouhý. Budu to muset stříhat. A jednu tyčku. To by mohlo být vše, vrátím tam ten ingoťák a zkusím si to tady smontovat. Zvolím si tohleto a máme tu šupka, dupka, šupka a mám lumber axe. Takže sekýrka, palice, tak tohle vrátím do bedny. Tady mám ještě tin a další srandy, tohle vypadlo. Tady jsou zrovna, jo, ocelové boty, které bych rozstavil, ale nemůžu, dokud mají 151 z 520. Musím nazbírat více ocelových bot, ty spojit. Schválně to můžeme zkusit. Mělo by to tak být, že to tam nepůjde dát. Teda dát to tam půjde, ale nebude to nic dělat. Jo? Nerozstaví to, protože to nemá, není to čerstvé, není to bez poškození. Musel bych pozbírat více robot a spojit je. Takže teď mám sekírku, tady jsou stromy, hurá, jdem to testnout. Spolu s tím rychlým odumíráním listů je to, jo, jakou to má ještě vlastně výdrž, takže shift 4000, jo, to by šlo. 4000 výdrž, takže skopnu strom, blup, a je pryč. Rychlovka. Blodom plus rychlý decay listí. Tady jsem to měl vzít až od spodu. Ono to vždycky asi jede směrem nahoru, takže je třeba vždycky tu spodní kostku. Nevím, jak velký strom, jestli to zvládne třeba ten pralesní, komplet celý, ale je to určitě šikovné pomáhací věc. Ulehčovací. Takže mám sekírku, mám palici, tím pádem mám všechno, abych mohl do příštího dílu nazbírat pořádně dřeva a pořádně surovin v podzemí. A vrhneme se na Buildcraft. Načneme další mod. Letový plán je tedy takový, že Tinkers plus Buildcraft víceméně jenom několik
5 až 10 dílů možná se budu snažit držet jenom v těchto modech, pokud možno, ještě malinkato jsem tam z několika jiných asi, na to dojde, ale primárně tohle, aby toho nebylo moc. A až si tak nějak ukážeme ty základní oblasti, jak už jsem říkal, například nástroje, dvojnásobení, surovin a tak dále, co má většina módů společných, nebo jako každý po svém, ale každý řeší podobné problémy, tak pak bych uvolnil stavidla a budu pokračovat ve hře už prostě s využitím všech módů hlava nehlava. Nebo navrhuji, pokud chcete, napište do komentářů, že čerky máme hotové. Napište do... Jo, musí se nahoru na tu lištu. Napište do komentářů, jestli byste nebyli raději třeba, že bych kousek to potáhl ještě v tom Buildcraftu, to by zůstalo, až by trošku se pochopil ten základ, tak bych spustil sérii 2 a začal bych hrát zase úplně od začátku, ale rovnou tedy se všemi módy, se vším, co o nich vím, prostě naplno. Buď bych teda pokračoval, anebo se vrátil na začátek a v obou případech ale hrál s plným nasazením modovým. Takže jsme se podívali na ty nástroje a příště myslím, že Buildcraft. Takže se mějte.